Kdo se bral mou sekeru, proč to tady leží? Au, oh, fuck, oh shit, oh no. Zdravím všechny, jmenuji se Herdin a rozhodl jsem se postavit těmto nebezpečným světům. Těžký boj o přežití v survival hrách. Jeden život. Kurva, to chudná chcanky. Pokud ho ztratím, je pro mě hra u konce a musím se přesunout na další. Tohle je You Only Live Once. Tohle je YOLO. Tak jo, čau lidi, vítám vás u další nové série You Only Live Once. Tentokrát jsem se rozhodl si vzít na paškál dost známou hru jménem Don't Starve, konečně trošičku nějaký izometrický pohled, že? A vzhledem k tomu, že Don't Starve má docela relativně novej data chip Wrecked, který ještě není v Don't Starve Together, tak jsem si řekl, že by to mohlo být dost originální koncept na nějaký to solo playováníčko. Každopádně budu se snažit dostat do adventure modu, což je takový ten příběhový, abych měl alespoň nějaký cíl, aby to nebylo o tom, že se tady budu snažit přežít 200 dní, ale spíš aby to bylo o tom, abych vyloženě zandal ten adventure mode. Ale budu začínat v tom shipwreck, nevím vůbec, co mě čeká, tak snad se dostal aspoň přesto. Pojedu normální styl, ale v moment, co se dostal do adventure modu, tak si hodíme nějaký to roleplayováníčko. Ale zatím prostě normálně klasika. Wow, ok, je to úplně co jinýho, koukám. Jinak předpokládám, že v tomhle díle se asi ještě nestane, že bych cípl, takže můžete spekulovat, jestli mě dáte pouze jeden život. Nice sailing. What? Tyva, to je úplně co jinýho. Chump. Řekl jsi právě chump, ty ptáku, drblej. WTF, to je úplně jiná hra, lidi. Holy shit. Tak stranded deep all over again, okej, okay, okej, okay. Tráva a klacíky tu jsou, takže aspoň to, fajn. Wow, lidi, já zažívám úplně nostalgický pocity, takový ty, když jsem hrál v tom Star poprvé a vůbec jsem nevěděl, co se děje, protože... Wow. Jo, jinak, jak jsem říkal, jestli... Můžete spekulovat v komentářích, jestli se bude počítat smrt jako každá úplně, i když budu mít třeba nějakou tu sošku na resnutí, nebo nějaký ten oltář, nebo prostě smrt za každých podmínek znamená, že končím. Uvidíme, no, vlastně tady není zas tak těžký chcípnout a nemět žádný bod návratu. Tak jo, koukám, že věci mám k dispozici furt stejný. Mačeta, holy fuck, ok. Snad není ani pomalu to nástroj, to je spíš zbraň, ne? Ok. Tak pokácíme nějaký ten strom. Že budeme prozkoumávat zase ostrovy, jo? Hele, kokosy, to můžu jíst, paráda. Wow. Mě zajímalo, jestli se vůbec v tom shipwreck dá dostat do adventure modu. No uvidíme, zatím je důležité, abychom nevyhladověli. Tady tohle vypadá na mělčinu nějakou. Aha. OK, takže nemůžu si prostě namočit nožičky ani. Co to kurňa je? Tam je nějaká ryba. Holy fuck, OK. Tak jo, zatím zkusíme si udělat bázi tady, potřebuju samozřejmě kamínky na nějaký pořádný ohniště. OK, tak už máme dost surovin na... Co to je? Chimine a fire and wind don't... Wow, já si můžu udělat nějakou pec. Boat torch, boat lantern. Ty vole, tak zatím pojedu normálně klasiku, prostě fire pit tady uprostřed lesa. To jsou obrovský stromy. Fajn. Science machine. Zlato, hej, zlato, aha, to bylo nitre, to nebylo zlato. Kurňa. No dál mě napadlo, že bych si mohl, aha, já potřebuji nejdřív vyzkoumat lopatu. Aha. Fajn, takže potřebuji najít nějaký zlato, abych vůbec mohl kopat lopatou, lil. Co vůbec potřebuji nalaď? Oh, ok. Lograft, raft, rowboat. Bylo by nejlepší si nejdřív vyzkoumat nějaký věci, no. Ale mám takový pocit, že na celém tomhle ostrově zlato nenajdu. I s tím jídlem to není zas tak dobrý, čověče, jako normální Don't Starve furt samej berry bož, kam se podíváš a tady nope. Tady naprosto nic, čověče.
Ok, můžu aspoň rozsekat tu krabici něčím? Ne? No to asi bude potřeba kladivo. Lol, fakt nikde žádný zlato. Hele, tady máme mušly. Třeba bude zlato v tom. Maybe I could sell these. Aha, jo, a komu tady? God damn it, tak potřeba si víc kokosu. Hele, kladivo můžu rovnou, ok. Tak se podíváme, co můžeme rozbít kladivem. Kladivo normálně nejde rozbít, teda hnedka, to si musí člověk... Balfin free tuna. Máme tu nějaká v konzervě, guys? I'm rich. Na čemu ti to je? Ne, Evžení, cože? Tyfa, tady jsou Evžení normálně. Opa, to jako správnej pirát si musím researchnout. Ještě tu mačetu můžu zkusit. Ale potřebuju klacíky, tyfa. A já myslím, že jsem jich vzal hodně. Oh shit, ty vole. Já mám nějaký okno od Steamu přes moje hodinky, tak jsem si vůbec nevšiml, ty vado, že už je tma. Ani tu pochodeň jsem nemohl, jsem měl dost klacíků. Hnedka první den jsem skoro chcípnul, bože. Takže ty ořechy neotevřu. Takže musím fakt uvařit, co můžu. Fakt, já tam, jo, tu nějak. Oh, fish steak, nice. Tak to si ještě chvíli nechám. Jinak mám mačetu. Tím můžu sekat tady tyhle bambusy, nebo co to je. Aha. Jasný, a z toho se dá udělat lepší raft. Je, já se můžu udělat hrad z písku, to je cool. Každopádně potřebuju určitě baťoch, na 100%. Touch pack, carry a light load, backpack, carry more stuff. A ten backpack si musím researchnout, co je to? To je spalem, ne? OK, musím udělat lepší baťoch, protože už těch věcí zase mám jak na sranejch. A vypadá to, že bych měl pomalu zvažovat přestěhování se, protože na tomhle ostrovu nejsou absolutně... Jo, 4 věci můžu mít v tom backpacku, hustý. Tady na tomhle ostrově není zlato, že jo? A když nemám zlato, tak nemůžu researchovat další věci a... Pak tady můžu možná tak ty vole stavět 4 ohně a tak podobně. Já vím, že vy asi byste takový let's play žrali, ale já ne, takže... Já prostě chci jít dál. Ještě hrát v písku bych si mohl udělat, lul. Hele, další bedna. OK, co tu máme? To je látka nějaká. Ha, další bedna. OK, provazy, tady šutr. Už může ten lepší raft, ne? To musím posekat mačetou, nějaký věci. Budeme na moři co nevidět. A, Evžení! Oh! Sorry guys, sorry, já jsem nevěděl, že to je vaše milostný hnízdo. Ale mohl bych je sníst? Ne, radši odsaď vypadnu. OK. Jako mohl bych ještě zkusit nějaký ty díry, ale... Prostě nemám zlato, to znamená, že si nemůžu vyzkoumat lopatu, to znamená, že... Prostě nemůžu vykopat ty díry. Takže jdu si udělat svoji první lodičku a jdem se kouknout, co tady máme. Don't starve první gameplay na vodě. Drive raft, OK. I'm driving. Co to je? To je na omezený palivo. Holy shit, takže já už jsem jakože na moři, jo. Cool. Co to je lobster den? OK. Aha, takže ta loď má omezenou výdrž, asi abych nedoplul někam na širý moře, já nevím. Wow, to je pěkně hnusná ryba. Ble. Pick seaweed, to můžu žrát? Evidentně ano, ok. Taky na moři se dá přežít, koukám. Hele, země na blízku. OK, doufám, že tady bude nějaký zlato. OK, tohle vypadá na velice, velice opuštěný ostrov. Spoustu hromádek. Oh, co to je? Wild Boar House. Ha, jasně. Předělaný prase, tak určitě. Yes, baby, yes. Nice, tak tady už se můžeme
zavidlet for real, a já jsem si teďka udělal další krumpáč, jsem mental. Gold nugget. Tak zase, budu muset znásilnit pár shooterů, abych si znovu udělal ty... znovu si udělal svůj oheň. Máme tady aj kámoše prasáka, kterýho můžem farmit regulérně. Což je dost fajn. Tak nějak přemýšlím, jestli vůbec ta hra... po mně chce, abych si někde basicy dělal, čověče. Tak, někde tady na travičce si to dáme. Hele, opičky. Viděli jste to? Tam byla opička. Další zlato, nice. O, monster meat. A oni to všechno sežerou vždycky, god damn it. Prime ape. Okej. Oh, yes, už můžu kopí. Můžu truhlu. Okej, a víte, co chcem hlavně? Hlavně ten louskač v ořechu. Chcem pitchfork, razor, silly monkey ball, get down to monkey business. Aha, okej. To zní hodně prasácky. A jdu vykopat tady tyhle díry, třeba tam bude poklad. Hej! Co si všechno? Okej, a dost, ty vole. Vyhlašu opicí válku. On žere úplně všechno, aj ten poďárej písek, co se právě vyhrabal, tak on si nahrabal někam do kapsy. Sakra. Vyhlašu jim válku. Hnedka jak najdu do skladsku, tak si udělám poštěp a destroy Sandy Pile, no tak... What? Takže v tom nejsou zakopany nějaký poklady, to je čistě jenom písek. Abych chtěl pec. Jestli to dobře chápu. Ok, já myslím, že to budou poklady, ale to by bylo divný, kdybych byl takhle hodně. Hele, nějaká flaška. Prázdná flaška. Dále jsem chtěl lepší baťok, backpack. Tak, jo, to je ono. To je ono, jen si to předáme. A samozřejmě poison spear, wow. Ok, to je dobrý. Jo, potřebuji dva provazy a loxu, tak se dáme do práce skácení stromu a jak budu vyzbrojený, tak můžu bojovat s těmi lovopicema. To byl taky nápad si udělat poblíž těch, ty vole, bázy. Au! Tak orily, na mě spadl kokos. A dal mi to podržce. Okej, do boje pochodujem na ně. Za královnu a Anglii. Jestli myslíš, že se schováš, tak seš na omyl. Oni si to tam všechno prostě na to hordujou. Pojď sem, pojď sem. Pojďte se mnou. Okej, fajn. Au, po mě házej hovna! Au! Jo, super, z toho si udělám farmu, nice. Kurňa, co je to za styl boje? Go for the ice, jo. Teď seš prdeli, viď? Už nemáš kam jít. Oh, come on, man! Jo, prdele, já to nemám kam strčit. Jo, chytl jsem ho. Tenhle nahitovaný na něj. Kurňa, jak chci jíst něco! Vopičko! Opice kajtou jak svině a na ně budu muset udělat nějaký pasti nebo já nevím co. Já na vás vyzraju. Vy svině hnusný. Neserte mě. Oh, nice. Ne, oni to všechno sbírají a kam to chcete nosit? To je jedno, teď jste homelessáci. Patří vám to. Haha. Ok, pojď sem ty prase, potřebuju jíst. Stay away. Potřebuju žrát, sorry. Děláte si se mě srandu, lidi, co? Hej, jak oni bojujou, ty, oni mají nějaký pokročilý AI. Já prostě nemůžu zabít, ne? Hej, mě tady všichni rektěj. Okej, okay, jo, vlastně s těm opicím jsem sem bral banány. Na co čumíš? Mám ju, ale ty prasáci mi zadali, jak svině. Ty prasáky ale nedám. Hajzle, pojď sem. Jo, dobrý, okej, našel jsem zdroj potravy. Můžu zabít krabáky. Tak možná nechcípnu hlady. Ale chcípnu na ty prasata. Oh, tady nebudeš kam utíct. Nice! Ten už byl nahitovaný. A měl všechny moje věci. Buzerant. Okej, dobrý. Teď jenom nějak se zbavit těch prasáků, protože ten způsob, jak jim používají pokročilý taktiky. Budu doufat, že hadi půjdou po těch prasatech a pak budu mít šanci.
sebral mou sekeru, proč to tady leží. Au, oh, fuck, oh shit, oh no. To já to nepřežiju. Ten tejpek furt na mě nabíhá, už je noc, já nemám kam manévrovat. Budu muset použít jeho vinka z opiček. Now you do it. Ne, nech mě. Nech mě. Prosím. Já jsem to jen zkusil, já už chci mír. Prasáku. Home time. Ježišmarja, já už se srát nebudu. Tohle byl velice špatný den. I'm so hungry, no jo, půjdem lovit kraby teda. Tady tyhle divocí prasáci jsou silnější než ti normální. Neměl jsem šanci ani hitnout, on furt kajtuje a pak nabíhá. Ne, on je vzal mu opici, teda on je vzal mýho kraba v opičák. Hajzle. Jo, aha, já to kraba nemusím mlátit, když ho vykopu. Jo, tak ty kraby můžu jíst běžně, to je dobrý. Okej, okay, murder. Jo, zavraždím kraba. Krebit, cože? Jak krebit? To jako náhrada za králíky, jo? Lol. Já bych si mohl udělat další loď a... Au! Au! Foky nevžen. Ale to prase jde po něm. Automaticky, to je hustý. Počkat, jak to udělat, aby... Aby Evže nágroval to prase. Pojď, naběhni. Mám tě, fuck, už tě nemám. Možná bych si neměl dovolovat na ty prasata, fuck. To bude zase celý den utíkání. To prdele, proč já se nikdy nepoučím? Proč udělám kraviny? Proč jsem greedy? Teď je flákne nějaký podělaný hát a budu v prdeli. Teď se bojím i ty posraný stromy kácet, aby na mě nespadl haďour. Okej, zkusím zatopit tady těmahle větvama, nebo co to je. Takže tenhle prasák nespí, on jede celou noc. God damn it! Co asi potřebuji na ten krok pod? On toho člověk moc nepotřebuje, akorát podpálit pár stromů, ne? Bych to možná mohl řešit. Are you fucking kidding me? On fakt za mnou poběží. Tak daleko. Improved farm. Aha, 6 potřebuji, ale potřebuji alchemy engine a na alchemy engine potřebuji ještě víc zlata, než tady mám, takže můžu zapomenout leda na nějakou improved farm. Tady je další zlato, to bych samozřejmě měl vytěžit. Třeba z toho bude víc nugetů než jenom jeden. Ale mám takový dojem, že jsem z toho dostal 2 nugety. Jo, OK. A já myslím, že tohle nebyl poslední zlatý ten na tomhle ostrově. No, víc zlata už tady nenajdu a to mi chybí jeden nugget podělaný. Shit. To prase to evidentně furt ještě baví, na to by se měli nějak kouknout. Na tuhle agresivitu těch prasat. Oh, OK, ze stromu padají vajíčka, dobrý vědět. Oh fuck, ježišmarja, mě mám nabral teďka. Ještě potřebuji další dřevo, Jesus Christ. Stop. Please, stop. S těhle hápkama jsem na jeden hit od toho prasete. Už nikdy je nebudu agrovat, chuda. Já si můžu už dát ty limpety na těch šutrech ještě, co? Hej, líbí se mi, jak to udělali tady tenhle data, že fakt to není, že bych si prostě sehnal plnou prdel berry bašů. Pojď, usni tady, nebo se pomlať s prasatama, je mi to jedno. I kill now, okay. You sleep now, rozumíš? Home. Jo, prosím. Jo, konečně mě nechal. Bax zasranej. Dobře lidi, takže já budu pro teď končit, jsme v 9. dnu, jestli se vám série líbí, tak samozřejmě dávejte vědět, já budu pokračovat a budeme doufat, že přežijeme co nejdýl, dostaneme se třeba do toho adventure modu,
ani nevím, jestli tady je, ale fakt se mi to líbí, jsem zvědavý na to, co tady ještě najdu v tomhle Shipwreck datadisku. Tak jo, mějte se hezky a třeba u dalšího počinu. Čau! I don't care if you're talking about us.